Odinstalace aplikací na Fire TV Stick. Ahoj všichni, jak se máte? Leonardo Paiva zpět s dalším videem. V tomto aktualizovaném videu vám ukážu krok za krokem, jak odinstalovat aplikaci na vašem Fire TV Stick. Je to velmi jednoduchý proces, takže na dálkovém ovladači přejděte do nastavení Fire TV Stick, toto ozubené kolečko. Nyní na ovladači přejděte dolů k možnosti Aplikace. Stiskněte tlačítko OK nebo prostřední tlačítko. Zde můžete spravovat nainstalované aplikace, vyčistit mezi paměť všech aplikací, máte zde App Store nebo automatické uvolnění místa. Klikneme na první možnost Spravovat nainstalované aplikace. Opět prostřední tlačítko a zde uvidíte všechny nainstalované aplikace. Můžete je zobrazit abecedně kliknutím na tlačítko OK, prostřední tlačítko, nebo řadit podle velikosti či nejnovějších aplikací. Zadám velikost aplikace, abych viděl aplikace, které zabírají nejvíce místa na Fire TV Stick. Například tady Global Play je největší se 190 MB, zabírá hodně místa. Teď si vyberete aplikaci. Tak tuhle aplikaci odinstaluju, přátelé. Kliknu na středové tlačítko a vyberu možnost odinstalovat. Znovu potvrdím středovým tlačítkem tady. Teď to potvrdíte opět tlačítkem OK pro potvrzení. Když se vrátím zpět, přátelé, aplikace byla odinstalována. Povedlo se vám to? Napište to do komentářů níže. Přihlaste se k odběru kanálu pro další výuková videa. Tímto končím. Velké oběti, zůstaňte s Bohem. Díky.